Máme tady jednoho posluchače, co si stěžoval na nějaký shoutouty a tak já bych mu chtěl říct, že jestli chce shoutout, tak ať podpoří na Patreonu. To platí jako samozřejmě pro všechny. A shoutout Řepy a sám. Přesně tak, Pavle. To můžeš vystřihnout, nechám na tobě, jak se rozhodneš. No a pro tady ty Patreony máme dovětek ještě na vztahy na Patreonu. Jakmile to tam bude, tak dáme samozřejmě info do stories. Hej kámo, a co tam dáme za tu hudbu? Kámo, tohle je dobrý, to bych tam nechal. A budem k tomu něco říkat? Ne, hele, necháme to bez komentáře. Takže dneska to dáme asi bez drog. Možná teda spíš vy. My už jsme zlehka začali, ale to jsou jenom takový ty legální. Já bych tím chtěl začít. A já to klidně ještě dohledám k tomu, ale ty věci, co tam máš dole, ty mě fakt jako zaujaly. A chtěl bych to otevřít tímhle s tím, než otevřem nějaký jako jiný historky. Dobře, tak jo. Já jsem si dělal teď takový hodně lehký, pár minutový průzkum ohledně dnešního tématu. A jakože neověřoval jsem úplně všechny fakty, ale jakože bral jsem to víceméně jenom z Wikipedie a myslím si, že tam je to už docela jako ověřený, ale tak možná tam mě to může být špatně, ale já bych začal tady tím prvním, což mě docela zaujalo, že vlastně již jeskyní malířství může odpovídat různým formám nějakého tranzu, kde z jistých maleb je i vidět jistá jako forma podobnosti s člověkem, který jsou nějaký průzkumy v dnešní době, který prostě je na drogách a třeba maluje, takže tam jsou jisté podobnosti s tím, takže vlastně už to může být považováno za první formu užívání nějakých drog. Samozřejmě asi to nejsou úplně drogy jako syntetický, jakých máme dneska, ale už tady jsou asi první takové jako zmínky. Co na to říkáš? Nejedná se pouze o problém dnešní společnosti. Jejich historie sahá již do dávné minulosti. Dalo by se tedy říci, že drogy jsou staré jako lidstvo samo. Své počátky mají drogy ještě v době před naším letopočtem, kdy dle mého názoru nebyly návykové látky zneužívány, ale spíš jen využívány v léčitelství a různých obřadech. Zneužívání drog přišlo až mnohem později. Já jsem si tohle přečet a mě úplně napadlo, že víceméně spousta geniusů je na nějakých drogách. Já kouknu ještě tady na něco, ale tohle jsem si jako uvědomil i během toho, co jsi mluvil ty, tak mě napadlo, jestli náhodou, já to když tak vystřihnu, ale ale že spousta těch věcí, co lidi vymysleli, mohlo být taky díky tomu, že používali ty věci, co jako používali v tom léčitelství. Tvoje mysl pak vnímá jinak, no. A ve chvíli, kdy tě něčím léčí a ty máš jako nějakou, dejme tomu, vizi něčeho, nebo jako seš někde jinde a jako dostaneš něco, takže to potom jako se dá využít i v rámci tohohle. Že? To je připodobňuju to k tomu, a to jsem taky někde četl, slyšel, že borec usínal tak, aby zůstal jako v tom, že usíná, protože potom fungovala jeho mysl tak, že on to, co si představoval v hlavě, tak se mu začínalo zdát a udržoval se v tom, že je furt jako v té představivosti a zároveň se mu nezdají jako kraviny. A vždycky, když jako hodně usínal, tak mu něco jako padlo, ono ho to rozrušilo a on se jako probudil a udržoval se v tomhle tom jako, a to mi přijde jako dost podobný jako změněný stav mysle. No to byl podle mě Tesla nebo Edison. Tesla asi to byl spíš. Tesla to byl. Myslím si, že jo. Myslím si, že jo. A to dokonce myslím, že dělal i tak, že usínal se lžičkou a třeba kastrolem nebo něčím a když usnul, tak ono to ťuklo o sebe a toho vždycky jako probudil, protože to udělal takový dost hodně výrazný zvuk, že když ťukneš lžičkou o něco kovového. A mimochodem, jak jsi mluvil o těch věcích, tak to nejenom věci, ale spousta umělců. Dokonce jsem i četl na té Wikipedii, že Edgar Allan Poe, že bral drogy. Dokonce i Einstein, myslím, že měl taky nějaký tam jako... Takže určitě a pomohlo to nejen vědcům, ale i prostě umělcům, všem možným, no. Ale já jsem chtěl říct, že i tvůj oblíbenec Adolf Hitler bral dost drog, takže tvůj charismatický genius
A přesně takhle vznikají fake news. Já jsem nic takového neřekl, kámo. Já jsem se jenom zeptal, jestli si myslí, že měl Hitler dobrý charisma. Fakt. Tady člověk na internetu něco řekne a už je z něj úplně škoda mluvit. A mimochodem můžeš hledat, co chceš, ale já jsem tady ještě našel informaci a to mě docela taky zaujalo, že největší rozmach v užívání drog nastal zhruba po vynálezu injekční jehly. Je to zhruba v roce 18, nebo mám tady přesný rok, 1853. To je docela zajímavý. Ale víš, že to bylo kvůli tomu, že se vylezla injekční jehla. Protože se ty drogy začaly používat nitrožilně a oni jsou potom mají rychlejší nástup a jsou silnější, že jo? Tohle není research, ale ono je to hlavně spojené podle mě i s tím, že začaly být jako syntetické drogy, protože do té doby, nebo respektive o čem jsme se bavili předtím, tak to bylo všechno nějaký rostliny, houby, jako podobné věci, nějaký koření. A to bylo to jehlu, že jo? No ne, to já mluvím o tom středověku. Jo. Nebo o pravověku. Sedověk. Nejedno. No ale že to byly takový ty přírodní drogy v rámci té staré doby a že ve chvíli, kdy se vynalezla ta injekční stříkačka, tak ty veškerou chemii, co si do té doby jako vymyslel, tak si mohl začít používat takhle nitrožilně. Mě zajímalo, jako co všechno se zkusilo. Protože i ty lidi v tom lese museli sežrat, na co přišli. A to je úplně to stejný, ne? Ty něco vynalezneš a prostě puch. Tak uvidíme, co to udělá. To musel být asi krutý měsíc, no. Ne, ale to si taky často říkám. A na to prostě úplně nedokážu najít nikde odpověď, protože to nikdo neví, že jo. Ale jak to vlastně teda bylo s tím, když lidi objevili prostě první drogy? Víš, jak oni museli spoustu těch drog vyzkoušet. Některý tě mohli i zabít. A ty si jedl v lese, jedeš, tamhle nějaká rostlina, ta se mi líbí, vyzkouším. Další, vyzkouším. Tyjo, tohle mě skoro zabilo, ale dobrý, neumřel jsem pořád fresh. A oni si třeba i dávali potom těm rostlinám názvy podle toho, co to s nimi udělalo třeba. Já nevím. Ono tohle to všechno se vyvíjelo i v rámci nějakých farmaceutik, potom ještě třeba v 19. století, podle mě, nebo 20. 19. je tam to. V rámci 20. A já jsem si vzpomněl na scénku z filmu Amsterdam, kde hraje Christian Bale doktora prostě v rámci 20. století a dovezou mu nějaký léky a on se je prostě dá a čeká, co to udělá. Takže, a úplně stejně si to představuju na všech těch látkách, co oni jako někde vymysleli, protože farmaceutika víceméně nejsou jenom jako droga, protože to oblbuje nějakým způsobem nějakou něco, podle mě. A tak ono to je o tom, že jo, což je vlastně taky dost zajímavý fakt. Proč drogy fungují? Oni fungují proto, že to tělo si ty látky dokáže vyrobit i samo. Oni ti nevyrábí žádný nový látky v těle, oni ti jenom aktivují části těla, který normálně, nebo části mozku, který normálně úplně nejsou aktivovaný. A já tomu věřím, že jsou způsoby, jak ty stavy vyvolat i bez drog. Spoustu lidí třeba popisuje, já jsem to nezažil osobně, ale spoustu lidí třeba popisuje to, že během meditace zažívají pocit, jako kdyby byli prostě na nějakých drogách a že jsou tak jako prostě mimo to svoje tělo. Což je jeden z příkladů. Nejlepší halucinogenní droga je lucidní snění. Tesat do kamene, mic drop. Pán si věří na double, jo, tady. No dobře. Ale to mi připadá úplně mega zajímavý. Tahle informace je pro mě i celkem nová. Já nevím, třeba jako pár let, že to nevím zase tak dlouho. Já tohle jako info vím v rámci těch halucinogenních drog, ale nikdy mě vlastně nenapadlo jako takhle na čím přemýšlet, že to jsou věci, které ty jenom
jako aktivuješ nějakým způsobem, ale jsou tam už, dají se aktivovat i jinak. To je mega hustý. No ale třeba trošku odbočím, ale když se nahulíš, tak to jako neaktivováváš něco, co už tam je, ne? Nebo to nefunguje na stejném principu. No ne, to právě funguje u všech drog. To funguje i u toho hulení. Když si dáš kafe, tak tě to jako na chvilku probudí víc energie. Když si dáš nikotin v cigaretách, tak tě taky na chvilku probudí víc energie. A dodá ti to nějaký endorfin, něco. A takhle to i s tou trávou. Ono ti akorát... ale to je zajímavé, taky ono se to v tom těle se to... teda doufám, že to říkám dobře, ale myslím si, že to tak je, že v tom těle se to potom vyrovnává. To znamená, když ty máš trošku silnější pocit euforie, prostě máš víc endorfinu, což nemusí být jenom droga, může to být i z nějakých jiných okolností. Máš dobrý den, všechno se ti daří, to je jedno. Ale když máš takové to velké množství, tak potom dost často přijde nějaký crash, kdy se cítíš strašně zase low, aby to drželo nějaký průměr, takový běžný to tělo. A se pořád snaží dostat takový jako rovnováhy. Takže už jenom tohle je docela zajímavý. No já jsem o tom mluvil v těch stazích, o tom, jak pak kalíš, tak si taky jako jenom odpočíváš jako od toho, ale jenom to oddaluješ, že pak jako ten crash přijde, protože ty to potřebuješ někde jako vyrovnat. A když to vezmu na alkohol, tak ten ti jenom jako umožní vytěsnit něco, co tam jako v tu chvíli nechceš. Proto se jako lidi chodívají vylet, že pak jsi jako úplně někdo jiný, to je jak Jekyll a Hyde. Protože ty pak jako switchneš do nějakého jako jiného módu a neřešíš, v podstatě si jenom oddálíš to, co musíš vyřešit někdy později, když tím řešíš nějaký jako vnitřní problém. Takže to stejně jako nepomůže. Ale může ti to pomoct v tom, že jako když si od toho odpočineš, to je takový to, večer nejsi schopný něco vymyslet a druhý den ráno se zbudíš a úplně už ráno mudřejší večera, moudrý muž. No a teď si prostě potom dokážeš to nějakým způsobem v sobě vyřešit, protože na to koukáš už nějakým jako nadhledem. Jsou podle mě lidi, kteří to nepotřebujou, kteří jsou schopní jako mít ten nadhled i bez toho. Jsou podle mě i lidi, který různý situace, když jak to říct, já to mám jako od sebe. Něco jako řeším, jsem na straně, řešil bych to jako nějak. Potřebuju si prostě oddychnout, v podstatě na to jako chvíli myslet na něco jiného, vrátit se k tomu a vyřešit to jako s tou chladnou hlavou. Nejsem ten člověk, co prostě některý tady ty věci zvládne bez toho, aniž by si jako dal ten step back, nějak se jako upozadil a pak až teprve se tam můžu vrátit a jako vyřešit to, protože vím, že bych byl ještě za, jak jsem to řekl minule, většího vymrdance. Jo, debila, než jako když si to pak snažíš jako vyřešit, ať jde o cokoliv. Chápu. A to z těch věcí asi všechno, to z těch zajímavých témat nebo faktů. Tak to už podle mě je takový podobný s těma malbama. Ne, ale já jsem chtěl dodat k tomu, jak jsi říkal, že se doje spoustu lidí vylejt a to je zase o tom, si myslím, kdyby byly legální jiný drogy, tak lidi nepůjdou jenom lejt. Tak prostě půjdou se, já nevím, se tam šňupnout něčeho nebo si střelit, ale zkrátka je legální teďkon alkohol a cigarety a podobné věci. Ale další věc, co mi taky připadá zajímavý, není to taky vždycky tak. Byla i chvíle, myslím, kdy bylo nelegální, myslím v Americe jsem to nějak čet, bylo nelegální prodávat cigarety, tabák. Myslím, že tak bylo. Můžeš udělat fact-checking, ale myslím, že to tak bylo. To je jenom o tom, že to je nějaký jako domluva lidí o společnosti, co bude legální a co je nelegální. Jo. To je vlastně celkově dost zajímavé, že spoustu těch zákonů je jenom o tom, že si lidi uvědomili, že by chtěli mít nějaký pravidla, které budou fungovat. Tak si prostě vymysleli seznam věcí, které budou všichni dodržovat. 6 000 před naším letopočtem na americkém kontinentě vyrašila první rostlina tabáku.
Trvalo 4000 let, než lidi začali užívat tabák ke kouření a žvíkání. To 4000 let to nežrali prostě. A pak to zase stejně sežrali. Nikdo neví, jak a proč se to stalo. Obviously, ty vole. No a první to byli indiáni, že jo, samozřejmě. Takže to je jasný. První kuřák v dějinách Evropy. 1493 našeho letopočtu. Kámo, to je nedávno celkem. Kroniky nějaký, nebo jak to lidi ví? No tak oni existují ty lodní knihy podle mě. Protože to zapisovali, protože objevovali nový kontinent. Tak podle mě ne, ale tak je to historie, že jo. To jako mohlo by to být jinak. Jo, stejně jako přistání na měsíci, ale prostě je to tak zapsaný v dějinách, tak to tak prostě je. Tečka, vole. To taky je trošku nebezpečný, tady to přesvědčení. Záleží, kde zrovna uvládá. Ale jsou nějaký kroniky, který jako tady ty věci uchovávali, že jo, psali to jako ty lidi. No, lidi psali kroniky a pak se z kronik staly blogy. A Instagram. Jo, ale to je dobře, tak necháme to být, fact-checking necháme na příště. Ale ještě mám jednu věc. Myslím, že to byl Nový Zéland, tam udělali ten zákon, že teď nevím, jakým to začínalo věku, ale třeba teď lidem, kterým je 18, tak už se nemůžou koupit cigarety a už se nebudou moct koupit nikdy v životě. Že se to postupně každý rok, nebo lidem, kterým je třeba teď 30, tak ty si ještě můžou koupit, kterým je 20, si ještě můžou koupit, ale následně už ty lidi si je nebudou moct kupovat. Takže oni se chtějí zbavit takhle kouření. Ono to kouření bylo hodně populární v Americe, díky tomu, že to tam vzniklo i podle mě, pak se to rozšířilo jako semka někdy později. Ale co jsem chtěl říct, tady něco ještě z historie, že v roce 1970 byla v Americe zakázaná televizní reklama na cigarety, poprvé v historii. Poslední byla natočená v roce 71. V roce 73, teprve v roce 73, přišel v Americe zákon, který omezoval kouření v Americe a všechny letadla musely mít nekuřácká oddělení. Když to srovnáš s dneškem, tak celý letadlo je nekuřácký, že jo? Ale ty staré filmy jsou, že se kouří jako po celém letadle. Takže až v roce 73 prostě borci zavedli, že se tomu nesmí kouřit. Což jako dává smysl. No. Až v roce 90 USA zakázala kouření v autobusech na mezistátních linkách a v letadlech na letech trvajících 6 nebo méně hodin. Můžete si kouřit, ale musíte 6 hodin vydržet. Prostě. To je jako dost zajímavý. A v roce 92 vznikla první nikotinová náplast. A v roce 93 v USA ve Vermontu zakazuje kouření se ve veřejných budovách. A blablabla. V roce 2003 město New York zakazuje kouření na veřejných místech. Británie zakazuje veškerou reklamu na tabákové výrobky. No a já jsem k tomu chtěl ještě říct, že když jsem malej koukal na Formuli 1, tak Ferrari mělo Máčka jako sponzora. Mělo to jako přes celý auta. A to pak bylo taky zakázaný. To podle mě přišlo v tom roce 2003, protože tam dlouho a Ferrari jezdilo za Máčka a McLaren měl šedý auta a měl tam vestky jako sponzora. Takže byly i takhle jako reklamy prostě na tady těch komerčních věcech, které pak byly zakázaný. Jo, tak to bylo hodně asi způsobený tím, že úplně ty lidi nevěděli, co to dělá, že jo. Já se pamatuju dokonce, že jsem někde i zaznamenal, jak byly v Americe ty reklamy na cigarety, že to propagovali dokonce i doktoři v těch reklamách, že prostě jako říkali, že to je super, já sám si dávám prostě krabičku denně, protože to podporuje mý plíce nebo něco, že? Ty lidi jako a tak se tomu smějem, že jo, ale ty lidi nevěděli pořádně, co to s tím tělem jako dělá. Nebyly na to takový výzkumy, které jsou teď. Ale to vtipný, no, jako takhle, když se člověk na to podívá zpětně. Mě by zajímalo, kolik se dožívali jako některý ty indiáni, kteří jako v podstatě celý život kouřili a brali jako různý jiný drogy. No, žili v přírodě, no. Podle mě jako umírali, jako ty stařešiny, který tam vidíš, tak tě mohlo být podle mě jako třeba 60 max, že tím
jako jak žili, takže se nedožívali tak vysokého věku. Já vlastně nevím, no, možná ne. Ale teď jsem, což je trošku off the record, ale viděl, nebo slyšel někde o nějaký studii. Ona tady ještě není úplně nějak ověřená a to, ale není to úplně, že by to byla jako dokázaná příčina, ale je zajímavá. Teď v nějaký studii vycházelo, že je docela zajímavá korelace mezi, jak se říká v těch studiích, že korelace není kauzalita, že je docela významný podíl u lidí, kteří měli rakovinu, tak je docela významný podíl toho, jaký množství zprocesovaného jídla měli nebo jak ji užívali. Že to je docela zajímavý, že možná tam, není to úplně že jako potvrzený, ale že tam možná vzniká taková jako jistá docela viditelná možnost toho, že čím více jako upravený jídlo jíme, tak tím častěji ty lidi potom mají rakovinu. A to je jen tak off the topic. No ale to jsem taky četl, že jako smažený jídla a takovéhle věci jsou nejvíc jako karcinogenní. Že to. Ale já jsem na to chtěl říct, že v podstatě cokoliv může být droga. Jako no, ty můžeš být závislý jako v podstatě na čemkoliv. To nemusí být ani jako droga jako definovaná zákonem, ale pro jako člověka může být droga v podstatě cokoliv. Tenhle podcast je moje droga. Mic drop. Ale ono je to třeba, že jo, cukr, kofein, tady ty všechny jako povolené látky. I cukr nějakým způsobem stimuluje to tělo, že jo, dodává to prostě tělu energii. Ale kdy přijdeme k těm historkám? Ty by si měl normálně dělat nějaký techno-ravey, ty můžeš dělat dobrý dropy. Tak možná klidně nadešla i ta hodina, no. Dost bylo keců. Jsem tady zjistil informace z tušky, zajímavý. Jednou tuškou můžete napsat až 50 000 slov. To je hezký, co? Já se vždycky každý den mi připadá, že se dozvím nějakou novou informaci, kterou jsem nevěděl. Dost často. No, k těm historkám, kterou by si chtěl začít. Mám třeba jako tady seznam. Ne, nemám seznam, ale mám historek spoustu. První užívání, potkání s ďáblem. Týpek trošku přebral jako různý historky. No. Řekni, kterou chceš slyšet. No já bych chtěl, aby to vyznělo aspoň trošku jako nějaký, ne jako varování, ale to, že jsou s tím spojený určitý věci, které nemusí být jako dobrý. A je dobrý, když je tam někdo, kdo má jako absolutní kontrolu nad realitou v tu chvíli, kdy se něco děje. Protože jsem přemýšlel nad těma historkama, tak jako jediné, co vždycky pomohlo celé situaci, tak bylo to, že tam byl někdo minimálně aspoň jako trochu střízlivý nebo bez nějaký jako, nebo byl aspoň vole v mnohem lepším stavu, než někdo, komu bylo jako špatně. A jako, abychom nebyli špatný vliv. Ne, tak samozřejmě ani nikoho nechcem nabárat k tomu, že má zkoušet drogy nebo užívat. Ne, jako fakt nedělejte to, protože chcete být cool. Není úplně na co stát. Je to zajímavá zkušenost, ale nesmíte to přehánět a může to dopadnout někdy fakt i špatně. Takže tak to asi platí o všem, když něco neznáte nebo nevíte úplně, jako, co to s vámi udělá, to je třeba i u alkoholu, tak do sebe to necpěte za každou cenu toho bambilion, ale postupně asi zkoušejte. A hlavně bezpečně, no, když už. Já jsem si vzpomněl ještě na to, že teďko nedávno, možná to úplně není moje myšlenka, že už jsem to slyšel někde jinde, ale teď nedávno jsem se na to vzpomněl a připadá mi, že jsem tu myšlenku úplně nikdy jinde neslyšel, ale možná jo, to je jedno. Ale že jsem vlastně si uvědomil takovou podobnost trošku s tím, když člověk jde třeba někam na techno, když tam je ten DJ nějaký nebo DJka, který tam ovládají, že hudbu v celém tom prostoru a ty lidi tam jako tančí a hopsají kolem dokola. Že to má jako takovou podobnost trošku s tím, když dřív byli takový ty šamani, někde byl nějaký oheň, kolem něj se tančil nějaký tanec, taky jsou to užívali drogy, že to je vlastně dost podobný schéma, akorát posunutý do moderní doby. A že vlastně ty drogy tak k tomu tak nějak patří.
Jenom, že to je taková zajímavá analogie, že jsem si to uvědomil. A dost se mi to líbí a teď, když si jako na to vzpomenu, tak mi to připadá taky vtipný, jako jsem posledně byl na nějakém technu zrovna a jeli jsme tam, že jo, a jsem si jako na tu myšlenku vzpomněl a jako nebyl jsem nějak jako na drogách nebo to, že jsem si na tu myšlenku vzpomněl. Že jsem se strašně smál, že jsem si to představil ty lidi prostě, jak tam tančí, jak takový ty týpky, prostě, co mají na sebe nějakou sukni, řetěz kostí a nějaký šamany prostě, jak tam takhle v těch sukinkách a jedou si tam, víš co, jsem si to úplně představil, tu situaci a přišlo mi to strašně vtipný. Tak ono i podle mě tady to jako rekreační užívání by mělo být nějaký rituální, aby to nebylo o tom, že jako je to nějaký jako všední, protože už jsme se o tom bavili, je to o tom, že si půjčuješ nějakou energii, kterou jindy už pak nemáš k tomu využití. Že to je v podstatě jako, že ty vybiješ nějakým způsobem ty baterky jednou za čas a pak máš nějakou jako regeneraci a pak jako zase je to normální režim, že by to mělo být jako v tomhle rituálním a jednou za čas stavu i v rámci nějakých jako jiných věcí, než je to, že se na tom nějak cítíš a že je to dobrý. Ale prostě jako takzvaně s mírou. Je to tak a stejně jako říkali ministři, že dluhy se musí platit, tak i zákony ve vesmíru platí. A co si jednou půjčíte, musíte vrátit. Ať už se jedná o energii, drogy nebo peníze. Peníze jsou taky vlastně taková forma drog. Každý měsíc čekáš, až tam přistanou. Jsi na nich závislej. Ale ještě jenom, co si myslíš o tom, že by nebyly zakázané drogy? Jako komplet všechny drogy by nebyly zakázané. Nemyslím si, že to je dobře. Je to úplně to samé, jako v Americe nejsou zakázané zbraně, tak to tam vypadá tak, jak to vypadá. Takže spíš... No nebo naopak právě, vypadá to tam tak, jak to tam vypadá, právě protože jsou povolený. Ty teďko jako těžko zjistíš, ty bys si musel zakázat ty zbraně, aby si zjistil, jak to bude fungovat. Protože ta společnost se pořád mění. To, co platilo před 100 lety, tak nemusí platit teď. Já bych řekl, že řešení je forma jako regulace. A třeba, že jo, to je heroin, kokain, ta koka, ta se používala dost dlouho jako v medicíně taky, že jo. Nevím, jak je na tom heroin teda původně, podle mě to bylo taky nějaký anestetikum původně. Stejně jako morfium, který se používalo jako, no a už je zakázaný jako, už je jenom v té medicíně morfium dneska. Že už jako neseženeš ho jen tak. Dřív to bylo podle mě úplně stejně jako všechny ostatní věci legálně dostupný. A vím, že Honza Palička říkal, že šel sehnat kokain za 12 korun, že nebo něco takového. Jako kdysi, že to bylo volně prodejný v lékárnách. Tak podle mě forma regulace. Jako asi bych nepovoloval látky, které jsou jako velmi, velmi škodlivé. Ale pokud narážíme na téma nějaký jako legalizace, tak mi to dává smysl. A jako rozdíl mezi zhuleným a ožralým člověkem je takový, že ožraný člověk ti jako rozmlátí celou kuchyň, když na to přijde. Zhulený člověk ti sežere celou ledničku. A to je za mě jako neporovnatelný v rámci nějakých jako účinků. Jako nejhorší, co se ti může stát na trávě, je, že usneš. A vyspíš se z toho. Historka, tak se z toho prostě jako vyspí. A může to mít samozřejmě nějaký jako dopady, protože je to furt disociativní droga, to znamená, že můžeš upadat do různých stavů, ale furt to není o tom, že ublížíš jako někomu druhému, pokud pak jako nesedáš za volant nebo něco takového. Takže říkám jako všem drogám ne, ale můj postoj k tomu, co je tady zakázaný a vzhledem k tomu, že to je povolený v jiných státech a funguje to jako úplně dobře, si myslím, že jsme jako 100 let za opicema v rámci tohohle a díky bohu, že nežijeme na Slovensku. Protože mi nepřijde fér,
že děda, který má na zahradě jako 4-5 kytek a dělá si prostě z toho nějaký mastičky a tak vole jednou za čas si třeba zakouří nebo si s tou nějakou buchtu, aby dostal jako plus 10 let za to, že máš jako tady ty kytky na zahradě. Je to úplně jako přes čáru. A týpek, který, k tomu se možná taky dostaneme, a týpek, který v autě ožralej někoho jako zbourá, tak z toho vyvázne jako 2 roky v dobrým, 5, nevím kolik se dá. Znám člověka, který prostě dostal 2 roky, nebo 4 a za 2 ho pustili, jako nepřijde mi to úplně akurátní. Jo, s tím souhlasím, no. Asi jo. Mě spíš to zajímalo z toho hlediska, že, jak jsem už předtím mluvil, že postupně se tak jako ve společnosti měnilo, co je vlastně, i to bylo s tou kokou, že jo, co je braný jako droga a co je ještě v pohodě užívat. A to si všechno stavíme my jako lidi, co je OK a co není OK používat. Jako reálně se taky zjistilo, že jo, jak moc ti škodí kouřit. Ale je to legálně prodávaný. Jakože na tom obrovská spotřební daň, chápu, že na tom ten stát vydělává hodně peněz, ale je to povolený, že jo, takže tohle si určujeme my jako lidi. U těch tvrdých drog je ten problém, že to má jako razantnější nástup toho, jak to pak ovlivňuje tvoje tělo. Protože když kouříš, můžeš kouřit jako 20 let a pak se s tebou něco bude dít. A ve chvíli, kdy užíváš jako ty tvrdé drogy, tak tobě stačí jako chvilka v podstatě k tomu, aby se dopracoval k nějakému stavu, který už je jako neakceptovatelný. Protože pak ty jsi prostě závislý, potřebuješ to. Nehledě na to, že potřebuješ jako zvyšovat tu dávku konstantně, aby ti to něco dělalo. Pořád musíš jako dávat víc. Pak dojdeš k té hranici a dead. To je podle mě jako ten i důvod, proč cíga jsou furt jako povolený. Protože to sice jako je škodlivý, ale víceméně jako pomalu. A nemá to jako nějaký sociální dopady na lidi kolem tebe, jo. Jako když kouříš, tak se s tebe jako nestane během týdne týpek, co vypadá tak, jak vypadá. Všechny postavy a události v tomto podcastu jsou smyšlené. Jakákoliv podobnost se skutečnými žijícími či mrtvými osobami je čistě náhodná. Já přemýšlím, jako čím to vykopnout a napadlo mě moje první jako potkání s trávou. Jsme prostě, v životě jsem to neměl a prostě jak to bývá, když jsi mladý, tak nejsi tak opatrnej, což já se k tomu pak jako vrátím, než pak byly jako další nějaký historky. Takže nevíš, kde máš jako nějakou tu toleranci, co to jako dělá, a ve chvíli, kdy to jako přeženeš, tak to není úplně jako extra dobrý zážitek, takže jsem fakt v jednu chvíli byl dost jako vyschýzovaný a myslel jsem, že nevím, jako co se stane, prostě úplně mě to sesekalo, ale protože jako zase v okolí byli nějaký lidi, kteří byli v pohodě, tak prostě dělali nějaké určité věci, které ti pomohly, takže prostě s tebou jako komunikovali, vole, voda a tady ty věci a prostě jako mluví na tebe, vychodíš to, píčoviny, takže to jako pomohlo. Takže to je nějaký jako první potkání, když nebudu říkat alkohol, protože tam je to samozřejmě zvracení a takové věci. To asi většina posluchačů bude vědět. Ale to bylo třeba první potkání s trávou, no. A co tvoje první setkání s trávou? Ani se nemusel ptát, už jsem chtěl odpovídat, ale moje první potkání bylo vlastně bez zážitku. Nebo spíš ten zážitek byl takový, že to s náma úplně nic neudělalo. Jsme zase neměli kvalitní věci. To se taky může stát mimochodem. Takový je život. A nějak jsem si říkal, tak někdy příště, no. Ale moje první setkání s tím bylo takový, že žádný vlastně. Jako trošku jsem se asi navíc zasmál, ale neudělal to se mnou nic moc víc. Nebylo to tím, že jsi neuměl jako inhalovat? To si nemyslím, nás tam bylo víc a všichni říkali, že to je takový žádný. Takže, ale pak tady mám i historky, kde jsem to trošku přehnal a to taky není moc dobrý, takže... Já jsem dělal research trochu a hledal jsem, co to vlastně je, protože někteří posluchači budou vědět, jedná se o 3 prásky.
A tak jsem hledal, co to jako je, jako kde se to vzalo, co se vzalo. A zjistil jsem, že to je nějaký syntetický kanabinoid a je jich jako spoustu, co jsem se tak jako dočet. A přezdívá se jim Spice jako koření a je to označení pro jako celou tady tu škálu, že záleží odkud to zrovna máš, protože to je vyráběný jako lokálně většinou a jmenuje se to Spice. A ty v podstatě základní informace, co jsem se o tom dozvěděl, abych mohl hledat dál, tak bylo někde na varování policie ČR od ministerstva něčeho, že se to takhle jmenuje a že se to tady v Čechách objevuje. No a co jsme prosím, dámy a pánové a ostatní, měli? Ale jsem si vzpomněl na to, jak jsme žrali ty brownies a já jsem si dal trošku, protože už jsem byl opatrný a vím, že v tom jídle to jako dělá to prostě svoje, trvá to dlouho, prostě to, co ti přijede, tak trvá dlouho, ještě se to pak stupňuje, takže jako je lepší zase dát si míň, čekat, co to udělá a pak si jako když tak přindat a sežral asi prostě 2 kusy celý, to samozřejmě nejelo, chvíli byl v pohodě. Pak se šel lehnout, že do toho pokoje, protože mu bylo blbě. Měl tak za sebou nějaký hučení v hlavě. Já si pamatuju, jak jsem tam u něj, já říkal, jsi v pohodě? A on, ne, ty pičo, zavolejte mi sanitku. Ty pičo, zavolejte mi sanitku. A já přiběhnu do toho obýváku a řvu, doktora, potřebuji doktora. Doktor tam byl, že jo, náš doktor prostě se zvedl. Přišel do toho pokoje. Říká, co mu je? A on, zavolejte sanitku, co je? A doktor říká, doneste mu kýbl. Nejvtipnější na té celé situaci. Donesl se kýbl. Dal se borcovi do ruky. On se vyblil a usnul. Kámo, ale to nebylo o tom, že by se vyblil jako prostě, že se jednou pobleješ. On, kámo, nablil půlku kýble. Upřímně, takovej výkon jsem neviděl nikdy od nikoho. To nebyl jako kyblíček, to byl fakt velký kýbl, který prostě máš na vytírání. A on nabil půlku toho kýble. Pak teda jako usnul to, no. Ale tomu chlapcovi bylo hodně zle. Pak už byl v pohodě. No, stane se. To bylo hodně na hraně, jako tohle, když tak, vole, to jsme zatím říkali, že je v pohodě, ale jako chci říkat extázy a kokain, tak jestli to nedáme na Patreon třeba potom, uvidíme. Protože já bych chtěl říct, moje první zkušenost s taneční drogou. Některé příběhy jsou natolik choulostivé, řekl bych. Nebo už se zkrátka trošku říkáme, že není úplně dobrý zveřejňovat všechno, tak některé příběhy budou schované, skryté za paywallem Patreonu. Takže kdo by si to chtěl doposlechnout, tak pro patrony bude speciální dovětek s kterými příběhy. Tím vás samozřejmě vůbec nenutím, že se to nějak platí. To jenom, aby to nebylo tak moc veřejný, aby to nebylo tak moc vidět, slyšet teda spíš. Mějte se krásně. Skladejte básně. A poslouchejte. Bez komentáře. Pičo.